Ahoj, já jsem Eda ze servisní aplikace MyRepair a ukážu ti, jak snadno vytvoříš zakázku. Půjdete do dashboard, otevřete si kalendář a vyberete nová zakázka. Vyberete placená zakázka a vyplníte o zákazníkovi informace, takže jméno, příjmení, telefonní číslo, přes které budete se zákazníkem komunikovat. Jeho e-mail a adresu. Tu vám pomůže vyplnit našeptávač. Následně můžete přidat kontaktní osobu. To je pro případ, kdy vám zákazník nechává svůj telefon a vy tím pádem nemůžete se zákazníkem na tomto zařízení komunikovat, ale jeho partner, partnerka nebo kamarád může. Můžete také přidat fakturační údaje. Opět našeptávač doplní data z ARESu. Následně nastavíte datum opravy, kdy jste opravu přijali a kdy chcete, aby byla oprava zhotovená. Tyto údaje slouží také k trackování výkonu zaměstnanců a celého servisu. A zakázka je vytvořená.